Houbařská sezóna zdaleka nekončí, i když to nejlepší je už za námi. O houbách se psalo v tisku a lidé nacházeli několik kilogramů hub najednou. Houby ale můžete nacházet i během vašich podzimních procházek. Odborníci dále varují před jedovatými houbami. Podle toxikologického informačního střediska bylo loni v Česku nezvykle mnoho vážných otrav houbami. Podle odborníků zemřelo nejvíc lidí na otravu houbami v roce 2010. Byly to celkem 3 oběti. Od roku 2007, kdy Ústav zdravotnických informací a statistiky sbírá tyto informace, počet otrávených neklesl pod stovku. A na jaké houby se můžeme těšit v podzimních měsících? Určitě porostou václavky, čirůvka fialová, hřib hnědý, známý jako suchohřib, bedly, klousky. Určitě hodně nám lidi nosí doporadný pavučince, které si pletou třeba i s čirůvkou fialovou. Muchomurka tigrovaná se zase plete s muchomurkou růžovkou. Pro Muni TV a TV Stisk Jakub Vácha a Karolína Výchová.